Zdravíte Lucky Royal, bratislavským salónem všechny dojal. Má cesta byla trnitá, ale z nuly na 100 jsem to dal a své překážky překonal. Tímto vám chci ukázat můj příběh salonu a mých holičů. Asi víte, že bude Barber Battle. Máme 4 kategorie. Fade na čas, klasika, freestyle. Fedorovi. Nedělejte si z toho srandu, je to dost důležité a on je nováček. Snad on se tam nespotí a neskazíš to. Takže ideme trénovat. Máme tu 3 modely. Strašný hoši, já nejsem vůbec spokojený, vole, takže já si zlomím nohy a řeknu, že já nepřijedu ani. Vy jste všichni úplně zmatkaři, přitom jste, vole, řekli, že to dáte jak nic, nedali jste to ani jeden, vole. Žádná pomoc, už nic vám nebudu říkat. Okay. Nebudu chodit a nebudu vám říkat ještě to, vůbec. Nechám vás v tom. S tímhle, když vy přijdete tam, můžem si pískat, vole, chápeš? Vidíš, je to krásný. Kdo vyhrá? My! Typy. Oh, počkej, vole. Co je? To je divej, vole. Ty čo? To čo robil? Ja potrebujem holiče, chápeš to? Inak sme diskvalifikovaní. Tak Dida jedine. Ale p***u, vole, vôbec, vole, neumí, vole, chápeš? Aspoň som skúsil, keďže Reza má zlomenú ruku a nemôže, tak som povedal Luckymu, že Lucky, tak aspoň tam dajme Didu. Tak lepšie ako diskvalifikácia, nie? Či? Lucky s tým spokojný nebol, keďže vedel, že nie je pripravená na to. Freestyle, vole, ty umíš freestyle? Tak skúšala som to. Za dlho? Kolik? Hodina niečo. To, co si vystříhala za hodinu a pôl, musíš stihnúť za 30 minút. No a bol taký skeptický, povedal, že keď som nová, vôbec som sa nepripravovala na to, hej. Neviem, som na strane, ja úplne to chci zdáť, úplne to chci hodiť do koše a vystrať sa na to, ísť si třeba zaplávať. A Lucky sa zdáva? To ne, ale tak vole, potom to tam jed, vole, to už není Royal do prdele, chápeš? Tak práve, tak budeme Royal a ideme do toho. Nastala tá situácia, kedy sa Lucky musel rozhodnúť, že či teda proste vôbec tam nepôjdeme, že respektíve sme diskvalifikovaní a nejdeme tam, alebo či tam ideme s tým, že budem súťažiť ja a nebude to proste 100%. Povedz Lucky, nemáme čas, 30 minút máme ešte, auto za chvíľku príde. Musí ísť s nami jedine, to je jediná možnosť, čo zachráni to, aby sme mali aspoň nejaké tie body. Zbaliť, ďalej. Ideme teda, pomáha, ďalej. Zbal sa, ďalej, ideme. Nakoniec sa rozhodol, že proste ideme. Počkaj, ja to už mám nachystané. Nasranej sem jak pes. Prdele, ty vole. To bolo akože zo sekundy na sekundu, že proste ideme. Lucky, čo si mám zobrať do sebou? Všetko. Všetko? Mám aj celú poličku z televízie. Ať sa mám na to dívať, aspoň ve vlaku. Ale ja si myslím, že to bolo aj tým, že Kristián mu proste povedal, že Lucky Roll, že proste sa nevzdáva, hej, takže ideme. Okay. Úplne nasranej sem do prdela. Tašku. Dobre, ja už som zbalený. Počkej, musím spraviť tašku. Nikdy to nedelala, nikdy tam nesedela, nikdy tam nestála, nikdy pred lidma takhle nestříhala, ako. Poď, 20 minút. Musím dať plný počet, brácho, musím. No tak o tom ani žiadna, tak ty musíš, i kdyby jsi nechtěl, vole. No ty to je mi jasné, ale chápeš. Tá bude tak 3 body do prdele a Balo po učení, vole, i když dal 8, tak stejne 6, 5 bodů, vole. My musíme dať nad 20, ty vole. Je to dosť masaker, lebo je tam extrémne veľa ľudí a fakt mám dosť trému pred veľa ľuďmi. Prostudujem teď ve vlaku, jo? Tak jdem. To je už auto, povedz. A jak se říká, reprezentovat musím. Musí se. Přijeli jsme takhle z rána do Brna. Výborná cesta. Přišli jsme tady do tohohle areálu. Tak celý príchod, ako sme sem prišli, už sme to mali všetko nachystané. Ja som sa aspoň sám osobne tešil, že prejdem ďalšou nejakou tou skúškou. Som taký plný očakávania, ak bude to súťaž a všetko prebiehať. Jediný strach, čo možno, že mám, je ten čas.
Cítim sa vystresovane, ale teším sa na to. Teším sa a dúfam, že to dám. Lucky si myslím, že má takú určitú zodpovednosť. On je víťazný typ, čiže keď náhodou prehrá, tak nás bije všetkých závane. Rádi bychom vám představili tuhle soutěž Barber Battle, kterou každoročně pořádáme v Praze v rámci Interbeauty Prague. Letos jsme dostali možnost uspořádat tuto soutěž i v Brně. Tato soutěž je něčím jiná, a to tím, že vlastně se soutěží po týmech, kde každý z týmu dostává určitý počet bodů v určité kategorii a součet dělá vítěze. Pořádáme vlastně tuhle akci hlavně proto, aby se ty barbři mezi sebou spřátelili, aby se poznali a čerpali vzájemnou inspiraci. Není to jenom o nějakým fajtu a disování a tak dále. Je to hlavně především proto, aby se seznámili a vzájemně prostě od sebe čerpali právě tu inspiraci, což se nám, myslím si, daří, nebo máme spoustu přátel právě jenom díky tomu Barber Battle. A toto už je teda, si počítáme i Barber Battle Reality Show, to třetí vlastně ročník Barber Battle. Vydáváme dvouměsíčník, je to Barber magazín, který nám už vychází v trafikách. Myslím si, že to text a ten obsah toho Barber magazínu je zajímavý, vždycky výstižný, hodí se k tématu, co se zrovna děje v tomto světě. Super, přišli všichni, i naši modelové, tak jsem rád. Už nemusíme hledat nikoho, ale vidíte, že za mnou jsou jiný týmy. Skoro každý bol potetovaný a vyzeral tak profesionálne. Nebolo to taká amatérska súťaž. Ahoj, takže ja som Lumar, sme sestrovskýho čempión Barbera. A prišli sme tady proto, že jsem pracoval nejakú dobu s Lakim. Je to asi rok, co sme spolupracovali a teď bych si to chtěl zkusit proti němu trošičku, jaký to bude a celkově vyskúšiť si tú atmosféru tady. Vidím tých barberov, akože fakt, že sú, neviem, no, akože je tu veľa dobrých barberov. Jmenuji se Richard, jsme z Olomouce, z Dose Barbershop Olomouc. Soutěží se účastníme, řekněme, nějaký dva roky, ale v letošním roce se podařilo vyhrát vlastně Czech and Slovak Barbers Battle v Praze, kde jsme brali dvě první místa, jedeme stříhat vlastně na mistrovství Evropy do San Marina letos. Jo, nejvíc si věříme ideálně ve všech kategoriích. Ti byli takový vystylovaní po svým, ale bavila mě jejich originalita. Moje jméno je David Wheeler a přišli jsme z Gold Barbers z Prahy. Se cítíme připravení a jdeme si pro výhru. Nejvíce věříme asi v extravagantní střihu. Tak pocit z konkurence mám taky, že jsem konkurencem sám sebe, čiže já tu ostatou konkurenci nějak nevnímám. My jsme z Brna, z Real Barbershopu. Jako to bylo to hrozně moc času, hlavně když náš šéf fakt po práci, fakt do večera, úplně do půlnoci s náma trénoval, aby jsme nás fakt připravil na 100%, ještě více k 100%. Já si věřím nejvíc v té klasice. Já v tom fejdu a proto na to by soutěžit. Viděl jsem cizí týmy, cizí holictví. Jako za mě super respekt. Mají respekt určitě z Lucky Royal, to jde vidět, potí se úplně spocené koule i ty čela, to vidíte, na nich masné čela. Uvidíme, jak na tom bude Balo a Dida, no. Čau, Vraško. Čau. Alex se sem zavolal hlavně kvůli tomu, protože je fakt kvalitní barber. Takže vám chci představit tady Alex Tanko, můj best barber z Prahy. A budeš se účastnit Hard Tato, takže udělá nějaký styl. Takže máte se na co těšit. Jo? Talent, pozor. Lakiho jsem našel na Instagrame. Už jsem pozeral na jeho práce, strašně se mi to zapáčilo. A vždycky jsem chtěl být taky dobrý barber, aký je on. Vraško, chci tě seznámit s tvým týmem, který bude soutěžit. Tady šup. Tak Alexa som prvýkrát videl, v pohode chalán, skromný. Veľmi mladý, má 18 rokov. Na to, aký je mladý, je neskutočne talentovaný a šikovný chlapec, fakt. Klobúk dole. Tady vy ste tým a dneska to tam musíte urvať, rozumíme?
Je, kto vyhrá dneska? Je. Malo to je, ešte. Poď. I got a new Sam out of our shoes, no? Yeah. Yeah. Po roce znám osobně Tomáše Kožiška, pod ním jsem dělal, proto jsem ani nesoutěžil, aby si lidi nemysleli, že jsem tam nějaký bodíky nebo něco. Jmenuji se Tomáš Kožišek, jsem z Prahy a jsem z Thomas Barbershop. Jak vybíráme většinou ve shodě s kolegou, tak to, co se nám líbí a to, co pro nás představuje jakoby tu dobrou práci, tu holickou, která by měla být v těch salonech potom vidět. No. No, jsem milé překvapený. Ta úroveň je dost velká, když jsou teda jako hodně mladí a začínající holiči, tak je vidět, že ten entuziasmus a je to baví, že jsou proto nadšený, takže rozhodně mají budoucnost všichni, co tady jsou. Druhýho po roce vůbec neznám. Ale designově vypadal stejně skoro jako Tomáš Kožišek. Well, I'm come from the southern part of the US, Kentucky. I've been a barber for 43 years. My family's been barbers since 1914, four generations. I've been in Prague for just over 8 years and opened a small shop in Angel. I also teach, so like in Germany and Sweden, places like that, I'll hold workshops. Si sedli, do you speak English? Yes. Yeah, little English. No. Pery boli silní a keďže som sa dozvedela v deň odchodu na battle, že idem aj ja a idem súťažiť, tak mi nebolo všetko jedno. Že by sa udelalo... Počkej, kde je ten model? Tam je. Hej, kámo, poď sem. Star Wars. Milaky teda rýchlo ešte hovoril nejaké veci, že čo mám urobiť, ako mám urobiť, ako mám postupovať v tom freestyle, nejaké tri druhy účesov, aby som tam nejak spojila. Co kdyby sme udělali, že tady bude teda táhle kotleta normálne priznaná, bude 6 mm, jo, priznáži a hodíš do strace na tohle. Jako nemůžu ani koučovat u toho, protože to je fakt soutěž, tak ještě dávám nějaké rady teď a uvidíme, no. Len no, ale 6 mm si pamatuju. Tady 6 a 9, tohle právě nech to dlouhý. Nech to dlouhý. Musíš to nechat dlouhý. Málo to moč, nemusíš to ani močit, proč bys to měl močit? Ne, vůbec, právě že. Já jsem ji ještě musel nějak navrhovat, aby tam zvládla hlavně na jevišti. Obočí taky udělám. To je důležité. Chlupy v uších, ten krk hlavně nezapomeň. Toto všetko. Přemýšlím, jak bych to toho ještě... A vzadu těž zoberem. Tam bych třeba už 9. No hej. Tady vem jenom 6, tady šest, k tomu. A toto bude 9, toto celé. A tady tohle přiznáš, bum. Nevěřím dítě, protože to je jenom takový záchranný člun, co když se loď potopí a naše loď se potopila, tak on je ten záchranný člun, tak uvidíme. Vemeš 6 a jedeš tady 6, pak 9. Áno. Takhle začínáš, jo? Dobre. 9 to doděláš tady, celý, 9 celý. Áno. Jdeš na druhou stranu a začneš tupper fade. Uh-huh. A mezi tím přišla Reza. O, dík, podívejte se, smola. Je vás. Podívejte se, ani mu nepodavíte nikdo ruku. Zradil nás. Čau. Čau. Což jako mě překvapilo, že aspoň přišel podpořit, když už tak, když už to zkazil. Strávačka, to je nápadné. Jezus, bracho, mám. Dívej, ty seš tady místo, ty máš tady bejt. Ale za... Dívej, podívej se, na tomhle místě máš sedět, dívej, kdo tam je. Úplně totálně. Došel jsem na kilo podpořit, no, keď nemůžem být v súťaži, aspoň nějakým způsobem chcem jim dát tu pozitivní energii. Ne. Dá se. Naspoň jsem ti spravit. Ty si naschoval. Bolo mu to ľúto, hej, a hlavne akože aj kvôli, si myslím, že mne, lebo vedel, že som ešte proste taký slabý hráč a že proste určite, ale tak teda nebudeme si klamať, hej, proste nečakali sme nejaké heroické výkony odo mňa, takže... Čo si robil? Nepočítaj.
Ukážeš? Čo? Nie, ja som keď si myslel, že si jenom moc dlho ona nová. Počkaj, nie, to bolo z toho, že keď je v salóne a do toho vreca tam, ne, tam sa udelá. S chalom som bol ráno, trochu boxovať a bez rukavice. Moje ruka stalo tak, že bol som na sparing bez rukavice, s kámošom, trochu sme boxovali, ale ja tak dole som trápil trochu. Ty chodíš boxovať pred soutěží, chápeš? To už víš, že to nikdy neuděláš, ne? Tomuje. Mám tvorové kladivo, som zistil teraz momentálne, komu trávi do hlavy, čo vidím ja. Dívej, Reza. To je Reza. Ale ja som prišiel vás podporiť, aspoň psychicky, keď nemôžem fyzicky. Bracho, na mne nemluv, pro mne to není podpora vôbec. Nedotýkaj sa. Bolo mu to ľúto, že sa mu to stalo deň predtým. Chcel sa určite aj on ukázať svoje kvality. Je na barvení, učesaný, to umí tou jednou rukou, víš, jak povedal. Ale som do multitalentovaný čavo. To si měl přijet a tak to vzít, a ne, vole, mi poslat ruku, jak brečíš nad rukou. A podľa mňa ty iba držíš strojček takto, čiže tebe ne, ale ešte máš šťastie, že si si zlomil len to zápestie a prsty máš v pohode, vieš. Je to parchant, všechno mi podělal a za to bude pikat. Přišla, aby jsem podpořila Luckyho, protože toto byl takové jeho vyvrcholení v té jeho cestě. Lucky se dneska cítil trošku nervózní kvůli Rézovi, protože vlastně Rézo si poranilo ruku. Je velmi soutěživý, úplně ve všem, ale jeho to hlavně baví, on to dělá pro zábavu. Tak dámy a pánové, ještě jednou krásné nedělní odpoledne, vítáme vás na tenhle exkluzivní Barber Battle Show. Je to československá soutěž těch nejlepších barbershopů, který znáte. A samozřejmě je to velikánská show právě proto, abychom podpořili barbershopy, abychom podpořili tenhle styl a abychom ukázali lidem, o čem to vlastně je. Startujeme společně, budeme startovat za okamžik prvním soutěžním kolem, což bude samozřejmě klasický styl. Vítejte, užijte si dnešní show a hlavně si užijte celé dnešní klání mezi různými barbershopy. Tato soutěž by nebyla dneska soutěží, ale bylo by to pořádnej peplo těch barbershopů, kdyby tady nebyli přátelé zástupci těch nejlepších barbershopy. Lucky Royale, barbershop z Bratislavy. Blaba, dobrý den, ahoj! Zdravím všichni tady velikánský ohlas, je to krásný, dámy a pánové, Blaba tady má krásné zastoupení, k tomu taky pozor, Go, barbershop z Prahy, vítejte Praha! Pánové, Royale, barbershop z Brna! Důležité je přivítat také porotu, a je pro dnešek, dá se říct, jedna z nejdůležitějších. Takže dovolte mi, abych tady přivítal velmi váženou porotu. Tomáš Kožíšek, dobrý den! Vítejte a taky dámy a pánové, Craig Casimir. Dobrý den, hello! Je to velikánská show, je to zábava, užijte si to, vám všem držím palce, všem soutěžícím držím palce a přátelé, hlavně ovlivňujte, máte body, to vyhrajete. Přicházíme k tomu, abychom si odstartovali první soutěžní kolo, které bude probíhat opravdu krátkou dobu, přátelé. Teď vás poprosím a vstup na pódium. Přicházíme k tomu, abychom si odstartovali první soutěžní kolo. A přichází za barbershop Lucky Royal a Christian alias padne talíř, vás to nemá rozhodit, ty máš je dál prostě. Podívejte se, Kristián, jak jde. Kristián išel úplně na plno. Robili čisté robotu, niektorí z nich boli dosť šikovní. Tom ľudia všímajú, že naozaj kto je dobrý a kto tú robotu robí naozaj 100%. Tři, dva, jedna, konec!
za chvíli jdeš na scénu. Freestyle. Víš už, začneš to. Jo. To, jo? Já to nervózní si. Hej, jako má to strašně, úplně píky to mnoho. Oj, bože! Jsme si mysleli, že to první místo bychom mohli vyhrát. Dámy a pánové, obrovský pokles, prosím vás, vítězem dnešní Barber Battle Show se stává... Nemůžu, můžu. Já můžu. Ticho. Epizoda 12, take 10. Co je, vole, tak pojď. Zvuk take 8. Co? Co? Co je? Jsem už zmačkal kouli, vole.